Vítam vás pri našom ďalšom podcaste, ktorý bude venovaný reštartu Bundesligy. Zdraví vás úderná dvojica Vilko a Práža. Čau, Luky. Ahoj. No a náš tým mimo nebehavého golového útoku a prehypovanej kreatívnej desiatky rozšírime o Kubu z Redoxu, ktorý bude dnes reprezentovať Bayern Mníchov. Čau, Kubo. Zdravím všechny. Ďalej o Dominika ako fanúšika Lipska. Čauko. Zdravím. Zástupcu tu bude mať aj Dortmund v podobe Vojtu. Ahoj. Čau, kluku. A aby nás tu bolo rovných 6 a mohli sme si zahrať 5 plus 1, tak tu vítam aj Jižiho, ktorý na to bude dozerať z pohľadu celej Bundesligy. Nazdar, Borče. Ahoj, zdravím všechny. Takže je nás tu pomerne dosť, nikdy sme nič podobné neskúšali a tak si určíme pravidlá. Postupne na otázky budeme odpovedať v poradí Práža, Jiži, Kuba, Vojta a Dominik. Teda dvaja neutrálni, potom Bayern, Dortmund a Lipsko. Samozrejme, ak niekoho vyzvem, je jasné, že odpovedá niekto konkrétny z vás. Takže, prvá otázka je veľmi jednoduchá. Tešíte sa na sobotu na znovotvorenie futbalových štadiónov a na návrat Bundesligy? Predsa len od ukončenia ligy prešli 2 mesiace a podľa pôvodného plánu by sa sezóna dohrávala práve počas tohto víkendu. Čiže možno by sme už aj poznali majstra. Miesto toho nás čaká 26. kolo. Luky, ako ty? Tešíš sa? Jo, jasne. Hrozne moc. Teďka bych chcel futbal chybiel, futbal dlouho nebyl. Takže těším se moc a budou postupně startovat i další ligy, takže prostě na jakýkoliv fotbal se určitě se těším. A i pro nás je to super na videa, máme víc o čem kecat. Jirko, jako to vidíš ty s návratem Bundesligy? Tak samozřejmě, je to skvělý, těším se. Je skvělý, že to začne zápasem Dortmund-Schalke, což bude skvělý zápas a těším se na to. Nemůžu jinak odpovědět. Čo fanoučikovi a Bayernu Mníchov? Tak já to mám taky podobně jako kluci, že od března to bylo nepředstavitelné, ale konečně jsme se dočkali. Takže určitě 100%. OK, Vojta? Tak těším se hodně, navíc začínáme proti Schalke, což bude prostě napjatý utkání, když to bude bez fanoušků. Takže samozřejmě těším se hodně prostě. Ty fanoušikovi v tom zápase budou asi riadně chýbať. A ako to vidíme v Lipsku? Jo, tak těšíme se. 2 měsíce bez fotbalu. Teď už nás nečekají moc atraktivní soupeři, kromě Dortmundu. Takže jo, těším se. O těch neatraktivních súperoch Lipska se ještě bavit budeme. Každopádně, Luky a Jiži, futbal se nehrál 2 měsíce. Očekáváte ty zápasy možno trochu na nižší úrovni? Přece jen hráči sice začali trénovat skôr, ale bez ostrého futbalu neboli 2 měsíce. Čo je mimochodom, keď si to tak vezmem, veľmi dlhá doba, možno aj dlhšia ako cez letnú prestávku. Mm-hmm. A hlavne, když je letní přestávka, tak sa hrajú prípravní zápasy, že jo? Tak som to myslel. Takže, hele, asi nižší úroveň těch zápasů bude, zároveň bude mít velký vliv, že nebudou žádní diváci. Takže, jak to říkal, tuším, že to byl Beckenbauer, říkal, že se ukážou tréninkoví mistři světa. Tak, hele, určitě to bude mít svůj vliv, ať už diváci, nebo to, že se dlouho nehrálo. Ale myslím si, že teďka to všichni oželí. Důležitý je, že fotbal je zpátky a to je to, co teďka všechny vlastně zajímá. Ta úroveň možná o něco nižší bude, ale hlavně je, že se bude hrát. Jirko, jako to vidíš ty? Myslíš si, že tempo zápasu Dortmund-Schalke bude jiné jako obvykle, respektive všetkých zápasů? Já víceméně souhlasím s Prážou. Myslím si, že to tempo možná to bude znát. Podle mě jako až v těch dalších kolech se to může dostávat na tu úroveň, na který to bylo třeba před tou pauzou. A určitě bude znát, že fanoušci nebudou na stadionu, tudíž tam nebudou takové emoce a nebude to, řekl bych, tak jako živý. A tak no. Takže to je můj pohled. Kubo, ako si myslíš, že bude připravený Bayern? No, tak to je velká neznámá, ale myslím si, že jsou to profíci, takže po fyzické stránce tak snad o sebe pečovali určitě. Tu taktiku taky nějak, tam největší problém bude asi, si myslím, technika, no, balón, uvidíme, jak to bude vypadat. Těžko říct, velký otazník, sám jsem na to zvědav. Vojta, ako si myslíš, že to zvládne Dortmund? Tak já samozřejmě doufám, že to zvládnou dobře, jsme bez 5 zraněných hráčů na zápas proti Schalke, takže to nebude nic jednoduchého, navíc když jsou mezi nimi hráči jako Reus, Zagadou, Witzel nebo Can. Ale já věřím, že dokážeme dobře nahradit, že tu šířku kádru máme docela široký kádr a připravení. Jsou to 2 měsíce bez fotbalu, prostě ono jako na 100% asi nebude připravený žádný tým, takže myslím, že to bude tak nějak na stejné předtím prostě.
Dominik, myslíš si, že bude Lipsko připravené lepší jako Bayern a Dortmund? Vím, že jsme trénovali o trošku díl než Bayern a Dortmund a potom byly individuální tréninky a vím, že včera jsme poprvé hráli 11 proti 11, takže uvidíme, jak to bude v sobotu. Mm-hmm. Chlapci, ktorí zastupujete konkrétny klub, registrujete nejaké zaujímavosti alebo novinky z kabiny? Sú všetci ready na znovu otvorenie ligy? Kuba? Co se týče Bayernu, tak si myslím, že není sile. Tolisso by neměl být a Coutinho je do konce sezóny zraněný určitě. Jinak by měli být všichni připravení. Mm-hmm. To jsou asi dobré zprávy. Vojta, ty si už to načrtol, ale ještě můžeš raz opakovat, ako je na tom Dortmund. Takže u nás je zraněný kapitán Reus, potom Zagadu, Witzel, Can a Nico Schulz. Reus se bude nahrazovat hodně těžko, to stejný Zagadu, protože jak všichni víme, Dortmund má v obraně docela dost velký mezery. Co se týče středu zálohy, tam si myslím, že Brand s Delaneym to dokážou odkopat v naší dvojčlenné střední záloze. A Nico Schulz moc pravidelně nenastupuje, takže tam nevidím až takovou limitaci. A ako dlho bude zraněný Reus a i ten zvyšok, víš? No, Reus měl být zraněný do března a je květen a Fort je zraněný, takže... OK. Takže jako nehodlám radši typovat, protože... Jako... Není to jednoduchý typovat, jak dlouho je zraněný zrovna Reus. OK. Dominik? Nějaké novinky z kabiny Lipska? Kto je ready, kto nie je ready? Tak vím, že menší zranění má Patrik Schick a Marcel Sabitzer. Forsberg nebude ready na první zápas, protože má angínu. Upamecano je na první zápas vykartovaný, ale naštěstí už se tak nějak vrací Konaté a Willy Orban a Kevin Campbell. Takže jo, mohlo by to být dobrý. Mm-hmm. Naštěstí máme hodně obránců, takže... Jo, to vím já z manažera. Pozrime se teraz na ligu, která vyzerá následovně. Bayern má 55 bodov, Dortmund 51, Lipsko 50 a potom tu máme aj Gladbach so 49 a Leverkusen so 47 s tým, že Schalke a Wolfsburg už zaostávajú. Jiži, otázka na teba. Ako pre človeka, ktorý sa o Bundesligu zaujíma veľmi intenzívne, ako vníma šance Leverkusenu a Gladbachu na možný posun tabuľkou? Gladbach stráca tých 6 bodov na Bayern a Leverkusen stráca 8. Majú šancu ešte ísť vyššie v tabulke? Ja si myslím, že především Mönchengladbach tu šanci má. Ja som je docela dosť sledoval poslední dobou intenzívne, bych řekl. A je to takhle, abych to zasadil. Mönchengladbach a Leverkusen oba dva hrajú docela odlišný styl fotbalu. Zatímco Mönchengladbach hraje tak jako přímočařejší, tak Leverkusen je hodně si zakládá na držení míče. Myslím, že v top 5 ligách jsou snad na 5. místě, co se týče do průměrného držení míče na zápas. No a já si teda myslím, že Mönchengladbach, protože mají, jak bych to řekl, dobrou taktickou flexibilitu, což znamená, že jsou schopní se připravit, řekněme, na každý zápas podle toho, co je potřeba proti určitému soupeři. A ten Leverkusen je někdy dost, řekl bych, není, jako má, ta křivka jeho není moc, je strmá, nebo není úplně, teď nevím, jak to by se jako vyjádřit. Že se nedokážou takticky adaptovat na různý soupeře? To ani ne, ale prostě jsou tam takový různý výkyvy. Okej, nejsou úplně stabilní. Myslíš, jo? A myslíš, že by Gladbach ještě mohl atakovat aj prvé město? Ztrácají 6 bodů, dokonce ostává 9 zápasů? No, já si myslím, že to možný klidně je. Jako za mě je to fajn tým, já bych měl radost. Ale zase na druhou stranu nevím, jestli zrovna tenhle ten styl, který Mönchengladbach hraje, dokáže jako dlouhodobě nějak jako pravidelně vyhrávat tituly. Takže favorizuju Bayern, ale bylo by to fajn. Mm-hmm. Ještě se tě můžem opýtat, že ako bude podle teba vyzerať prvá štvorka v Bundeslige? Kľudně můžeš jmenovat aj po poradí, čtvrtý, třetí, druhý, prvý. Ale tak za mě asi, jak je to momentálně, jo. Mönchengladbach, Lipsko, Dortmund a Bayern. Asi Leverkusen tam asi podle mě neprojde, nebo nevím, může stát samozřejmě cokoliv, ale já bych to typoval na to, jak je to teď. Mm. Luky, jak by si mal ty typnout vítěza Bundesligy, respektive jak chceš klidně také prvou štvorku, mm-hmm. ako by to vyzeralo u teba? Jo.
Hele, já favorizuju primárně určitě Bayern, mají prostě nejsilnější kádr teďka v Německu, ale je zase pravda, že já třeba Mönchengladbach nemám zas úplně tolik jako nasledovaný, jo. Takže těžko můžu hodnotit. Každopádně, kdybych si měl tipnout vítěze, tak Bayern, protože zkrátka leva. On ty zápasy dokáže rozhodovat sám, zároveň, když máš uprostřed zálohy Tiaga s Kimmichem, tak máš velkou výhodu a myslím si, že kvalitativně ten Bayern je pořád jinde, i když ať už Lipsko nebo Dortmund jdou hodně nahoru. Mm-hmm. Chlapci, kteří tým týmom fandíte, začněme Kubom. Vyhrá titul Bayern? No, tak já si myslím, že určitě, že rozhodnou hlavně v první řadě zkušenosti. Myslím si, že vyhrajou. Určitě. Myslím si, že může mať vplyv ten výkyv dvojmesačný, protože sice Bayern by som favorizoval aj ja, ak by to pokračovalo, ale přece len 2 mesiace sa nehralo. A ten náskok je len 5 bodov. 4. Jo, určitě, já si myslím, že jakoby může se to zamotat, když se jakoby 2 měsíce nehrálo, ale jak říkám, prostě myslím si, že rozhodnou ty zkušenosti a ta kvalita kádru, jak říkal Práža. Mhm. Ďalej tu máme Vojtu. No tak já jaké jsou podle těba šance Dortmundu na titul? Tak šance jsou pořád velký, kolo zbývá ještě dost a 4 body není nic, co by se nedalo dohnat, takže já samozřejmě doufám, že ten titul vyhrajeme, i když Bayern, jak jste říkali, má daleko větší zkušenosti a jako hráče určitě na ještě větší kvalitě jak my, tak i tak si myslím, že ještě jsme schopni ten titul vyhrát. Všechno bude záviset taky na tom, kdy se nám vrátí zranění hráči, protože Zagadu ten by se neměl vrátit dřív jak na konci května. A Reus, jak jsem říkal, to nikdo neví, takže uvidíme. Na těch dvou hráčích to bude taky hodně záviset. A v čem podle těba může mít Dortmund výhodu oproti Bayernu? Tak máme rychlejší hráče, takhle jakože Hakimi, Sancho. Rychlejší přechod do útoku si myslím, že máme a jako to je asi tak všechno, no prostě ještě samozřejmě Haaland, že jo, to je další hráč, který se v posledních letech aspoň trošku může rovnat tomu Lewandowskému, i když je pravda, odehrál toho málo. Všetci velmi dobře víme, že Dortmund má i výbornou kulisu, bude stát bez diváků. Ovplyvní to nějako podle těba Dortmund? Bohužel si myslím, že asi ano. Hlavně při zápasech s Bayernem a s Schalke, kdy ti fanoušci nás dokázali vždycky hodně popostrčit dopředu. Oba dva ty zápasy budeme hrát doma, takže v tom nás to trošku znevýhodňuje. No. To jsem přesně mal na mysli, že so Schalke aj přesně s Bayernem hráte doma a nebude to asi vůbec hrát nějakou rolu. Dominik, podle těba, ako na tom skončí Lipsko? Tak já si myslím, že Lipsko by z těch 9 zbývajících zápasů mohlo vzít plný počet bodů. Už ho nečeká, nebo čeká ho pouze Dortmund z první sedmičky. Jo, to budeme řešit. My proti té první sedmice máme srandovní statistiku, že my jsme proti ním jednou prohráli, dvakrát vyhráli a osmkrát remizovali. Takže jako 8 remíz z 11 zápasů, to se bere hodně bodů a teď nás už čekají jenom ty slabší soupeři. Musíme teď asi přejet ten Freiburg, který nás porazil v tom prvním zápase a myslím si, že pokud se podaří porazit ten Freiburg, tak máme šanci. Na titul? Jo. Bráža, ako ty vnímáš Lipsko jako klub? Majú podľa teba šancu preskočiť Dortmund? Ty si povedal, že vyhrá Bayern, ale... Hele, za mě Lipsko a Dortmund, tam je to hodně vyrovnaný. A na Lipsko mám určitě pozitivní spíš. Takhle, mně se líbí práce a styl, jakým jde Lipsko. Takže to, jestli to letos bude na titul, spíš si myslím, že ne. Ale celkově se mi ten... Jdeme tomu strategie klubu a dlouhodobý plánování, tak je podle mě Lipsko na vynikající cestě. Já si myslím, že mají, pokud se nepletu, tak budou mít jeden z nejmladších kádrů v celé lize.
a nebo minimálně základní sestavu. A za mě tohle je určitě do budoucna tým, pokud se nerozprodá, který má potenciál na titul. Nejsem si jistý, jestli to bude letos, ale určitě jdu správným směrem. Myslíš si, že preskoče Dortmund? Můžou a nemusí, za mě ty týmy jsou vyrovnaný, je to obot. Za mě, ať už skončí druhý Lipsko nebo Dortmund, tak pro mě nebude překvapení ani jeden. Jsou to za mě dva vyrovnaný týmy, rozděluje jediný bod. Mhm. Jiří, tvoj pohled na Lipsko? Lipsko je tým, který hraje, řekl bych, atraktivně. Hraje vysoký pressing, mají rychlý přechod do útoku. Za mě, já Lipsko považuji za... Pokud někdo má obrat Bayern o zisk titulu, tak si myslím, že to bude Lipsko. Favorizuju ho nejvíc ze všech těch dalších kandidátů. A ne Dortmund, jo? A tak samozřejmě, nevím, podle mě Lipsko má větší šanci. Prostě když jsem je viděl hrát, tak... Nevím, favorizuje. Čo je podle těba akože to rozhodující, že čo má Lipsko lepší jako ten Dortmund, alebo... Tak je tady podle mě třeba velký rozdíl v nějaký jako té flexibilitě, že se dokážou podle mě líp připravit na určitý utkání a uspůsobit tomu formaci a tak dále a tak dále. Protože Lipsko dost často jako mezi těma formacema mění a můžou tím soupeře dost zaskočit, takže to si myslím, že je taky jejich výhoda. Mhm. Kubo, ty si povedal, že vlastně jako fanoušek Bayernu, že ten Bayern titul získá, to samozřejmě akceptujem, ale koho ty berieš jako většího konkurenta v boji o titul? Dortmund, Lipsko, alebo ještě aj ten Gladbach? Z tuté trojky, já nevím, ale myslím si, že jakoby větší, ani ne strach, ale kdybych si měl vybrat, tak asi jakoby Lipsko. Myslím si, že potrápí víc Lipsko než Dortmund. Aha. Tam ještě, já bych k tomu jenom dodal, jak jsem mluvil o tom Lipsku a Dortmundu, že on velký faktor u Dortmundu jsou právě vždycky ty fanoušci a pokud do konce sezóny nebudou, tak to taky může hrát velkou roli pro Lipsko. Souhlas. Určitě. Souhlas. Jo, protože Lipsko takovou fanouškovskou základu nemá, že jo? A tím to teda bude vadit mnohem méně než třeba Dortmundu, že se bude hrát bez fanoušků. Určitě, já s tím souhlasím. A hlavně ještě proti Lipsku je na drtivé většině stadionu nenávistná atmosféra. Kvůli šéfu a tak dále, jo. Takže to si myslím, že bude hrát taky do karet Lipsku určitě tohle. Inak, už keď si načrtol, nedá mi to opýtať sa, Ježi, začnem tebou, ako vnímaš ty Lipsko z toho pohľadu toho pravidla 50+1? Máš aj ty voči ním taký vzťah negatívny? No negatívny. Neříkám, že bych je nějak nenáviděl, ale tak samozřejmě klub jako Dortmund je mi prostě jako bližší, je mi sympatičtější. A já to Lipsko spíš vnímám z toho pohledu, že hrajou dobrý fotbal, je tam skvělý trenér a dělají pro Německo úspěchy v Evropě. Jako druhá věc je, nebo druhá věc, samozřejmě tohleto se každému nemusí líbit, což já naprosto chápu, takže asi takhle. Mm-hmm. Dominik, musím se to opýtat i těba, ty jsi fanoušek Lipska, ako se na to pozeráš ty, na to pravidlo 50+1? Tak to pravidlo tam je kvůli tomu, aby ten klub patřil fanouškům. A Lipsko je zjevný, že prostě nepatří fanouškům, že patří hlavně tomu Red Bullu, když už máme nějaký platící členy, ale prostě obcházíme to v jiný zemi než v Německu by to nebyl problém, ale jakože jsem s tím v pohodě. Mm. No, Luky, nevím, či ty jsi si pozeral i program zápasů jednotlivých týmů? Vůbec. Pozeral? Vůbec, ne, koukal jsem. OK, tak možno teraz zmeníš názor na to poradie? Možno nie. Čiže dôležitú úlohu zohraje určite aj program ďalších zápasov. Mať silného supera v úvode možno nebude veľmi príjemné. Bayern takéto problémy ale nemá, čo je fajn. Poďme sa pozrieť na jeho program. 17.5. začínajú Unionom, 23. majú Frankfurt, až 26. Dortmund. A potom pokračují zápasy s Düsseldorfem, Leverkusenem, Gladbachem, Werderom Brémy, Freiburgem a Wolfsburgem. Čiže ťažké zápasy Dortmund, Leverkusen, Gladbach, Wolfsburg. Ale čo je podľa mňa kľúčové, tak medzi každým tým ťažkým zápasom je dostatočná pauza. Čiže Bayern sa bude vedieť na toho supera určite pripraviť. Luky, keď som ti povedal teraz ten zápasový rozvrh, asi ťa to ešte utvrdilo v tom, že Bayern získa titul.
Tak nemají zase úplně jako tak lehký los. Ty jsi říkal, že hrajou s Dortmundem a s Gladbachem z té první pětky. Jo, ale myslel jsem to tým, že nezačínají ťažkým súperom úplně a jsou tam dostatočné pauzy. Mezi zápasem Dortmund a Leverkusen je Düsseldorf. Mm-hmm. Jo, chápu, prostě můžou to protočit v tom zápase. Hele, takhle, určitě to můj názor jako na to, že by Bayern měl vyhrát titul, nezměnilo. Aha. Jiří, čo hovoríš ty na program Bayernu? Asi jim to celkom mají sadlo, či? No já nevím, no, mně to nepřijde zase tak jednoduchý, jo. Leverkusen venku, sice jasně bez těch fanoušků to nemusí hrát takovou roli. Ako jednoduché to určitě nie je, ale ty pauzy mezi zápasmi jsou jakože velké, myslím mezi tými obtěžnými zápasmi, víš, že prostě s Dortmundem hrají 26. a až 6. hrají potom s Leverkusenem a mezi tými Düsseldorf, víš, že to vedia pretočiť. No jasně, no, s těma vloženýma kolama, tak tohle je jako určitě výhoda. Nevím, jako jsou tam těžký soupeři, myslím, jako Lipsko má ten los určitě jednodušší. Určitě. Takže za mě jako, nevidím to tak jednoduchý asi jako vy. Mhm. Kuba, keď sa pozrieš na los, ktorých superov sa bojíš? No, ja si myslím, že to tak úplne jednoduchý nebude, jak říkáš ty. Kor bez tých divákov, proste, ať už pojede do Allianz Areny každej, tak si proste bude môcť dovoliť podstatne víc, nebude mít takový respekt, ako když tam sú proste fanoušci a tá atmosféra. Aha. Takže on hned první zápas třeba na Unionu Berlin, ktorý do toho nepůjde na 100%, ale třeba na 200, na 300, tak to může skončit všelijak, jo. Takže já takhle na los nekoukám. Co je na papíře, si myslím, že nebude hrát takovou roli, jako kdyby se jelo v kuse. Aha, čo dává smysl. Velmi ťažký los má v úvodě Dortmund. Oni hrají vlastně 16. zo Schalke, 23. s Wolfsburgom a 26. hned s Bayernom. To je los, který asi po dvojmesačnej pauze nechceš, tri ťažké zápasy s odstupom 10 dní. Práža, ako to zvládne pro teba Dortmund? Kdybych to věděl, tak jsem na to vsadit. OK, tak ako by si vsadil? Hele, ono právě tohle je totálně nevyspytatelný, jakože nebude se hrát s divákama, nevíme, kdo je v jaký formě. Víš, ty když normálně se koukáš na zápasy a očekáváš, že přijde ten zápas, tak ty už víš nějakým způsobem, jakým stylem hraje tenhle tým, jakým stylem hraje tenhle tým, kdo z těch hráčů je ve formě, komu se zkrátka daří, tak už to dokážeš nějakým způsobem aspoň odhadnout. Ale teďka není jako odhadovat vůbec, jakože tam není vůbec nic k odhadování, jakože nikdo neví podle mě nic. A spíš je to tak takové, samozřejmě, že je to celé také, jakože předpokládáme, ale tak víš, vždy to tak robíme, že prostě nějaký jo. Názor, předpoklad. Hele, fakt jako nevím, co mám na to říct. Takhle, mají ten los určitě těžší než ostatní týmy, takže pokud, teď takhle spíš to řeknu, abych, nekoukám konkrétně na tyhle tři zápasy, ale spíš přihlédnutím na ten los, tak bych na konci sezóny očekával Lipsko před Dortmundem. Takhle si myslím, že je to spíš to dává větší smysl, než typovat, jak to skončí zápas se Schalke, nebo jak skončí zápas s Wolfsburgem. To těžko, těžko hodnotit. To tady nikdo jako neví a hlavně mě nevadí jakoby nějakým způsobem odhadovat, jak to dopadne, ale musí se to na něčem zakládat. Tady se to nezakládá vůbec na ničem. Jirko, může ta nepředvídatelnost těch týmů prostě po dvojměsíční pauze zohrát nějakou úlohu, že se ty týmy na sebe nevedia připravit? Já myslím, že to ani ne. Že oni jako podle mě mají zmapovaný, jak hráli před tou pauzou a jako co se týče taktiky, tak tam podle mě bude co vidět, o co se hrát, takže z toho taktického hlediska ani ne. A pak ta forma hráčů jako taková, no, to je druhá věc. Ale A keby jsi si mal tipnout Schalke, Wolfsburg, Bayern, ako to zvládne podle těba Dortmund? To je fakt těžký, ale pokud se jim tohle podaří projít s nějakýma dobrýma výsledkama, tak pak je to může odrazit a mají tam jako řekněme jednodušší soupeře a mohlo by to třeba vyjít k tomu titulu. Ale fakt těžký odhadnout. Mm-hmm. Vojta, čo hovoríš ty na úvodný los? Prostě Schalke, Wolfsburg, Bayern. Sice so Schalke doma i s Bayernom, ale náročné, bez divákov. Tak jak se říkalo, domácí zápasy, to už je teďka úplně jedno, jestli hrajete doma nebo venku. Daleko. Souhlasím tady se všem a prostě ono je hrozně těžký odhadovat, jestli ty tři zápasy zvládnem uhrát na tři body na bod, nebo jestli třeba všechny tři zápasy prohrajeme.
Samozřejmě já si přeju, aby jsme všechny tři vyhráli. Pravděpodobnost to asi není moc velká, ale i tak ono, pokud vyhráme s Schalke, tak si myslím, že to ten tým dostatečně nakopne a do těch dalších dvou zápasů půjdu s nějakou jako pozitivní mentalitou a těch 7 bodů by z toho mohlo být. Ale pokud s tím Schalke nevyhrajeme, tak to bude dost těžký a myslím si, že ten zápas prostě rozhodne o tom, jestli máme šanci na ten titul nebo ne. Mm-hmm. Najlepší losma z mojho pohledu Lipsko, které nás z titulu netypoval ani jeden z vás. Začínají Freiburgom, potom mají Mainz, Hertu, Kolín, Paderborn, Hoffenheim, Düsseldorf, na konci Dortmund a ještě Augsburg. Tento los je asi velmi přijatelný, s tím, že ještě ani nehrají německý pohár, podobně jako Dortmund. Dominik, aká panuje atmosféra u teba s týmito zápasmi? No tak klíčový bude zápas teďkon s Freiburgem, protože tam se bude podle mě v podstatě rozhodovat o titulu, protože 8 bodů už nedoženem na Bayern, kdyby Bayern vyhrál. No a vím, že Bayern, že Freiburg hrál posledně hodně zatažení a my jsme s ním měli problémy. Prohráli jsme 2-1, takže si myslím, že jako, když vyhrajeme proti tomu Freiburgu, tak jako, mohli bychom získat i plný počet bodů. S tím Dortmundem to bude prostě 50-50. Ale los vám asi prijal, vyšlo to celkom pekne. To jo, no. Spomínal som už v úvode, že vlastne my všetko, čo tu rozprávame, je akýsi iba odhad, typujeme. Neviem ani v akej forme sa vrátia hráči a to bude fakt dôležité. Ak by ste mali vybrať troch hráčov z celého týmu Bayernu, ktorých forma bude rozhodujúca podľa vás? Opäť v poradí Luky, Jiži, Kuba. No, môžeš ešte jednou prosím tú otázku. Že ak by si mal vybrať troch hráčov z celého týmu Bayernu, mm-hmm, ktorých forma bude rozhodujúca? Ktorí to budú? Proste traja kľúčových hráči Bayernu, ktorí sa podľa teba musia vrátiť v dobrej forme, aby to Bayern uhral. Tak na prvních dvou místech je Leva. A... okay. No, jakože reálně, to myslím úplně smrtelně vážně. Pokud Leva bude dávat goly, Bayern vyhraje titul. To je... tam je hotovo. A potom určitě kluci uprostřed zálohy, ať už Kimmich nebo Thiago, tak jeden z nich, ale na prvních dvou místech za mě Leva a na děleným třetím Thiago s Kimmichem. Já jsem tu mal napísaného Levu, Thiaga, ale mal jsem těž Millera, který pod Flickom hrál fakt výborně a má prostě nejvíc asistencí z celého Bayernu. Toho si tam nezaradil. Jiži, ty, nejlepší trojica Bayernu, která se musí vrátit v top formě podle teba? Tak určitě Thiago a Kimmich, protože ty jsou pro rozehrávku Bayernu úplně jako klíčový, stěžejní. A pak bych asi s tebou souhlasil, co se týče toho Millera, protože byl ve skvělé formě, za mě důležitý hráč. Takže bez Levu? A tak je to těžký, ale tak nechci tady, ta hra každý Levu, že jo, tak abych byl trošku tady odlišnej. OK, Kuba, a podle těba nějaká trojica hráčů, která bude klíčová pro celý Bayern v následující sezóně, po restartě? No, podle mě, jak taky říkali kluci, Leva jakoby určitě, ale Leva hlavně bude potřebovat, jakoby, jak budu hrát jakoby hráči pod ním, no, takže já si myslím, že určitě Thiago, toho bych dal na první místo, protože ten byl, než se končilo, byl možná v životní formě, pak Levy, no a jelikož nebude ještě Sile, tak někdo ze stoperů prostě, no. A hlavně určitě Davies, jestli si udrží formu, který prostě dopředu, dozadu je prostě výborný. Takže uvidíme, no. A komu ze stoperů dáváš největší šancu? Tak myslím si, že prostě, jestli nebude Sile, tak to bude stát ještě prostě na Alabovi, no. Čakáš Alabu na stoperovi? No určitě, bude hrát Alaba, Lukas, asi Pavard a Davies, tam už asi žádný překvapení jiný nebude. OK, pritom ještě ostaneme. Luky, ty a obrana Bayernu, Bezileho? Hele, Bezileho to určitě bude složitý, že jo? To je pro mě on je číslo jedna. Otázka takhle, je někdo z ostatních stoperů zraněný nebo všichni ostatní jsou fit? Fit? Fit by měli být všichni. Určitě Lukas za mě. A potom
asi s přihlédnutím na tu formu Davise, tak Alaba. S tím, že Davis by zůstal na tom beku a Alaba by šel na stopera. Ale teoreticky, pokud by tam byla nějaká snaha přesunout Davise výš, tak nevidím ani vůbec žádný problém v tom, aby Alaba šel zpátky na levýho beka a vedle Lukase se uprostřed obrany objevil Pavard. Takže bez Boatenga. Osobně asi jo, ze mě už je Boateng odepsaný. V momentě, kdy bude víc hráčů zraněných, tak asi jo, ale za mě je to momentálně poslední možnost. Mm-hmm. Jiří, ty jsi vzpomenul Kimicha, Tiaga a teda si nespomínám na Millera. Ale k té obraně, ako si myslíš, že to zvládne Bayern v obraně? Já si myslím, že jak to fungovalo před tou pauzou, tak to fungovalo jako skvěle, fajn. Takže já ani jako si nemyslím, že jsou tam potřeba nějaký změny. A podle mě Pavard na tom pravém obránci je důležitý, protože Davies jako se vytahuje výš, hraje jako víc ofenzivnější. Tudíž je důležitý, aby jako defenzivně byli nějak stabilní, aby tam nevznikaly velké mezery. Tudíž si myslím, že se ten Pavard hodí jako jakožto defenzivnější obránce. Takže za mě to bylo dobrý. Reálně bys nechal Pavarda v základu i z dlouhodobého hlediska na pravý obraně? Z dlouhodobého hlediska to nevím, ale minimálně klidně do konce téhle sezóny klidně. Podle mě to fungovalo dobře. Okay. Za mě bude při tak nahostitom programe Bayernu možno kľúčový príchod, januárový príchod od Riozolu, ktorý to môže potočiť vlastne aj na ľavo, aj na pravo. Mm. Inak, poďme teraz na Dortmund. Vojta, ktorí traja hráči budú podľa teba kľúčoví, aby sa vrátili v top forme? Haaland, Sancho a Brandt. Brandt kvůli tomu, že díky němu prostě přecházíme do útoku, a Sancho Haaland kvůli bodům, protože oni dva dali během té zimy víc gólů jak celý Schalke třeba, jo? Což je prostě to je prostě jakože docela šílený. A očekáváš od Haalanda, že bude dávat ty góly? Tak nemyslím si, že bude dávat jakože zase dalších 8 zápasů, tak si připíše dalších 9 gólů, ale myslím si, že si udrží nějak jakože nějak třeba s 15 góla na tu sezonu klidně může skončit, možná i 17 gólů. Čo je za půl rok celkom super číslo. Luky, ako ty vidíš klíčovou trojicu Dortmundu? Určitě Haaland. Klasicky. Je důležitý, abyste v týmu měli prostě nějakýho střelce. A v momentě, kdy máte, ať už to je Leva, nebo to je Haaland, tak to je, zkrátka potřebujete někoho, kdo vám bude dávat góly. Simple. Haaland tady vidím, že má prostě 11 zápasů, 12 gólů. To je prostě šílený. A potom klasika. Sancha doporučujem do každého týmu. Má to nějaký důvod, protože je to zkrátka rozdílový hráč. Momentálně pro Dortmund taky extrémně důležitý. A co se týče toho třetího, tak mně se hodně líbil Emre od té doby, co se vrátil do Dortmundu. Mně fakt přijde, že v momentě, kdy Emre hraje v týmu na protiútoky, nebo má víc volnosti, tak je to ten Emre, který jsme viděli v Liverpoolu. Jemu to v Juventusu vůbec nesedilo, protože to furt musel tlačit do uzavřené obrany a v tom případě on je prostě tragický. Ale v momentě, kdy má prostor, tak Emre hrál fakt skvěle i v těch pár zápasech, co měl možnost, a na mě udělal hodně jako pozitivní dojem. Tak uvidíme samozřejmě, záleží, jestli na to naváže. Je možný, že to byl jenom nějaký krátkodobý výstřel, protože v Juventusu tolik nehrál, tak má teďka víc energie. Občas to takhle bývá, že hráč, když nehraje, tak půl roku potom hraje dobře a pak zase spadne do průměru. Ale toho Emreho bych takhle dokázal jakože vytáhnout ven. No. Já jsem tam mal Vicela, okrem Sancha a Haalanda. Jiži, tvoja klíčová trojka z Dortmundu? Já asi nikoho novýho tady neřeknu. Možná tak Hummelse. Podle mě je to důležité, on je ve středu té tříčlenné obrany a docela to tam řídí, takže aby on měl formu, tak to je podle mě důležitý. A ty další hráči už tady byli podle mě změněni. No. Chan a Witzel jsou podle mě hodně důležitý v tom středu zálohy. A jako ty vlastně hodnotíš návrat Chana do Dortmundu? Já si myslím, že určitě skvěle. Tak
zatím co jsme viděli ho hrát, tak hrál dobře a do toho systému evidentně sedí. A jelikož Dortmund hraje v podstatě jako jenom se dvěma středníma záložníkama, tak on tam podle mě sedí, protože je to v podstatě takový jako box to box, bych řekl. A skvěle, jako doplňují se s Witzlem skvěle. Mně právě taky přijde, že Emre, pokud hraje ve tříčlenné záloze, tak má problém, protože je tam moc hráčů a od ní se potom očekávají nějaké technické věci. A on to prostě nezvládá, on to není kreativní. Ale když má běhat za ostatní, tak mu to jde skvěle. Já taky souhlasím s tím, že v tomhle systému na dva střední záložníky právě Emre hrozně vyrostl. No a uvidíme samozřejmě, jak to dokáže udržet. Vojta, jako by si ty zhodnotil Chana? Tak já jsem původně, když jsem viděl, že Emre má přijít do Dortmundu, tak to bylo takový 50-50, přece jenom v Juventusu jsem prakticky o něm nevěděl, neslyšel, takže to nebylo takový, jakože víte co, nevěděl jsem, do čeho prostě Dortmund jde. Ale po tom prvním zápase, co odehrál, tak jsem si říkal, pokud takhle budeš hrát dál, chlapče, tak základní sestava. Pojďme teraz na Lipsko. Dominik, kto bude podľa teba kľúčový? Aká trojica bude kľúčová pre Lipsko v boji o titul? Tak určite Upamecano, aby se vrátil prostě do té formy, v který byl celou sezónu. Potom Werner, protože to jsou prostě góly. Góly potřebuješ i aby nahrával, protože to se stávalo tu druhou prostě od zimní přestávky, že hodně soloval. A potom jsem vybral ještě Laimera, protože to je prostě náš Kanté, ten, co tam uběhá na tom hřišti, tak je prostě důležitý, aby se po té pauze prostě vrátil s plnou tou fyzičkou. Já mám totožnou trojicu, přesně jako ty, Upamecano, Laimer, Werner. Jiži, ty? Tak za mě jako samozřejmě Werner, potom je asi Upamecano a třetího bych tam přiřadil Nkunkua a nebo Sabicera. Nkunku podle mě úplně jako měl skvělou sezónu zatím v Lipsku, dokáže hrát na víc postech a jak už jsem tady říkal někdy dřív na začátku, tak Nagelsmann docela mění ty rozestavení a jelikož Nkunku je schopný hrát na víc postech, tak je schopný zahrát střed zálohy na levý straně, takže ten je podle mě dost důležitý. A kde vidíš ty jeho ideální post z dlouhodobého hlediska? Či právě ta univerzálnost bude pro něho taká, že typická? No, ale já ani nevím, ale myslím si, že ve středu zálohy se mi líbí jako nejvíc. Ale co jsem viděl, tak zahrál všude jako nadstandardně. Práža, ty keby si mal vyjmenovat klíčovou trojicu Lipska v závěre sezóny, povím to tak. Z těch jmen, který tady nebyly řečený, tak já bych se trochu zaměřil i na Olma, který přišel za hodně peněz, ale zatím toho odehrál naprostý minimum. A samozřejmě, pokud bych tady měl jmenovat tak hráči jako Werner, Laimer a Upamecano, tak to je jako jasný. Ale já bych spíš upozornil na toho Olma, protože nebyl tady řečený a pro Lipsko může být velká výhoda, pokud on začne připravovat šance ať už Wernerovi, Šikovi nebo Poulsenovi. Takže já osobně si myslím, není to tak, že bych teďka čekal, že do konce sezóny Olmo bude mít 10 asistencí, ale myslím si, že v momentě, kdy on dostane formu a právě bude nastupovat pravidelně v základu, samozřejmě zaslouženě za výkony, tak věřím tomu, že to Lipsku může dát něco, co momentálně neměli, protože takhle kreativní hráč tam podle mě není ani jakoby z dlouhodobého hlediska, kdo by měl takovýhle kvality na té desíce. Dominik, čo ty a Olmo? Naplnil zatiaľ očakávania? Tak odehrál nejakých 190 minut. OK. Myslím, že dal gól a asistenci, což jako na ten čas to je slušný. Takže jako zatím o něm toho nemůžu nic říct, protože jsem viděl tyhle si dva zápasy a zápas proti City, jak hrál. Nevím, zatím bych upřednostňoval jako do té ofenzivní pozice Nkunkua. Ale jinak z dlouhodobého hlediska určitě se podle mě prosadí. Čo bylo klíčové, že vlastně každý z nás povedal pri každém týme hrotového útočníka, na kterém je postavena celá ofenzíva. Či už to byl Leva, byl to Haaland, alebo Werner. Mají ty týmy aj nějaký
záložný variant, ktorý by mohol klapnúť v prípade, že sa či už Leva, Haaland alebo Werner zraní? Alebo bude tá trojica tak kľúčová, že ak by prišli so zlou formou, respektíve ak by sa zranili, respektíve, pretože vieme, že ten kolotoč zápasov bude akože nabitý, čo potom? Je tam nejaký plán B, Kuba? No, plán B, to je zajímavá otázka. Tak ako co si myslím, problém veľký by to byl možná Lipsko-Bayern, pretože ja u Haalanda akoby u těchto jakoby komet jsem jakoby dost opatrný, protože si myslím, že takových útočníků, který prostě vylítli, dali za půl roku pár gólů a pak jakoby zapadli do, nechci jít do průměru úplně, ale do lepšího průměru. Ale jako Werner, Lewandowski, tak ty už prostě to potvrzují pár let, takže tam je to úplně jasný. No, Bayern by to vyřešil asi Müllerem, protože Zirkze, nevím, jestli by na to byl úplně připravený. No a v Lipsku by to byl problém asi, no, šik, otázka. Poulsen se mi osobně moc nelíbí teda. A Dortmund... Mm-hmm. Klidně možná zůstat při tom Bayern, jakože to je v pohodě, že ber Bayern. Čiže myslíš, že Müllerom, no, určitě, jo? Myslím si, že by 90 minut by prostě Zirkze nehrál, že by furt zůstal jako ten žolík, že by se na něj úplně nesázelo. Mm-hmm. Müller je právě takovej, že prostě zvládne víc pozic. Ať je to desítka, útočník a jde mu křídlo, určitě. Ale kde se mi na křídle se mi úplně moc nelíbí, on je spíš takovej na podhrot a když by byla potřeba, tak určitě do útoku, no. Mhm. Jirko, ako by si to ty viděl s plánom B v případě, že fakt Leva nezvládne tu dvojmesačnú pauzu, v tom nabitom kalendári sa zraní, prostě opäť špekulácie, ale plán B Bayernu? No, tak buď to tím Müllerem, anebo Zirkze, jako samozřejmě nemá moc zkušeností, ale podle mě tak dát mu čuchnout, no, mohl by, nevím, byl by to problém, ale myslím, že by se to dal nějak vyřešit, no, Müllerem nebo Zirkzem. Byl by to problém, který by stál titul? No, podle toho, jak se bude dařit ostatní. Jako je to možný, jako Lewandowski je takový zabiják, že to Müllerem ani Zirkzem asi nejde nahradit plnohodnotně. To určitě ne. Jako je to možný, pokud ty týmy za nima budou nabírat body, tak proč ne? Uhum. Luky, plán B v případě, že Leva se zraní? Jo, Müller, tam ani podle mě nějak jiný další řešení není. Za mě jako určitě Müller, ale jak už tady bylo řečený, ono to klidně právě, pokud by se zranil, samozřejmě. Zranil z platformy, je to jedno, jasně, nabitý kalendár. Jasně, chápu. Hele, určitě to bude mít obrovský vliv, protože v momentě, kdyby Haaland a Werner ty góly dávali, tak v ten moment to bude mít vliv. Samozřejmě v momentě, kdy ani jeden z těch tří góly dává nebude, tak to ve finále, když to tak přeženu, bude jedno. Ale určitě by to pro Bayern byla obrovská ztráta a momentálně takhle. Kdyby jsme byli v situaci, že Bayern má gólovější křídla a není tam na křídle Coman, tak OK. Ale v tenhle moment, kdy tam vlastně jediný, kdo z křídla dokáže nějak dávat, ani nevím, kolik má letos gólu Gnabry, ale u něj máme jako u jediného nějak tak zafixovaný, že dokáže dát víc gólů. Nevím, se pojím, kolik má letos. No, letos jich má 18, tak OK. Jo, ale víš, když se podíváš potom dál, tak tam je Coutinho z 9, který je zraněný, a další je Perišić z 5 a Coman z 5. Prostě víš, To je přesně to, o čem mluvím, že tady je potřeba ještě druhý gólový křídlo. V momentě, kdyby Bayern měl druhý gólový křídlo stejně jako Gnabry, tak v ten moment už se můžeme bavit o tom, že by Levu dokázali nahradit křídla. Ale v tenhle moment, pokud se podíváme na kádr Bayernu, tak je to podle mě nereálný, aby Bayern vyhrál titul jinak, než takovým způsobem, že Leva bude mít formu. Uhum. Ja som schválne vypichol tých gólových hráčov, pretože samozrejme góly budú rozhodujúce. Poďme ale na Dortmund. Tam je Haaland. Ten zažil vynikajúci vstup do sezóny, všetci vieme, čo tam povystrájal, akú sezónu mal v Salzburgu. Ale Vojta, plán B v prípade, že Haaland proste po dvoch mesiacoch zrazu dostrieľa, čo potom? No, u nás môže byť plán B akorát Royce a jak som říkal, u neho neviem, kdy sa vráti, nikto to asi neví. Takže jako úplně to nejvíc krajní řešení by bylo prostě přesunutí Torgena Hazarda na hrot a tam si myslím, že už by byl konec. To by se nedalo. Tak to má Haaland velmi těžké bremeno na sebe. Jiží, jako by si to ty vyskládal, aby to Haalandovi prostě nešlo? Alebo by si ho tam trieskal aj na silu možno? No podle mě asi
řešení, který, jako když se podívám na tu soupisku, se nabízí také třeba Getse. Samozřejmě pak by se ten herní styl musel zase změnit, ale on jako párkrát v té sezóně nastoupil na tom hrotu. V podstatě jako falešná devítka, ten jako styl se musel změnit, ale už takhle párkrát nastoupil s Getsem, tak možná tohle by se, možná to by to vyřešil Favre. Ako Getse mi pořád už ani nenapadol, ja už som na to chlapca trošku aj zabudol, ale asi by to nebol ten hráč, ktorý by dal do konca sezóny, dajme tomu 7-8 gólov. To určite ne. Tak to je ešte možno väčší prúser ako pri Bayerne. Luky, ty? V momente, kdy bude zdravý Royce, tak to má Dortmund nejlíp vyřešený. Co se týče nějaký náhrady, protože Royce dokáže podle mě nahradit neporovnatelně líp Haalanda než Müller Lewandowského. Takže za mě v momentě, kdyby Haaland se zranil nebo se mu nedařilo a byl zdravý Royce, tak tam nevidím vlastně ani skoro problém. Beru to... OK, Haaland asi těch gólů dá víc, ale beru to skoro jakoby kus za kus. OK, teraz pojďme na Lipsko. Dominik, tam je prostě Werner ten najgólovejší hráč. Čo ak tá dvojmesačná pauza spôsobí niečo nečakané? Čo potom? Co potom? Tak to budem asi... No, jako šance na titul budou určitě pryč. Protože jako dát tam Poulsena, tak to je typově úplně jiný hráč. A nějakýho stejně produktivního hráče tam prostě nemáme. Čo Šiky? Šika tam počítám jako druhýho do útoku. Vím, že ještě Nkunku by tam mohl hrát, ale ten není zas tak produktivní. Čiže stojí to na Wernerovi? Ano. Jirko, ty? No tak podle mě personálně to tady nebude takový problém, jelikož tady zatím týmem je v podstatě ještě Patrik Schick a Poulsen, zatímco u Bayernu a Dortmundu je to větší problém, ale pak je samozřejmě otázka toho herního stylu. Protože ten Werner je prostě jako fakt důležitý a jsem zvědavý, jak by se vypořádali bez něho, no. Aby to zvládli. Tak postovo tam hráčů mají, to je pravda, akurát, povedzme si upřímně, ani jeden, či už Patrik Schick, alebo Poulsen prostě nie je Werner. No tak to je jasně, že. Luky, ty, má to podle teba Lipsko dobře vyriešené, že dokázal by ten Patrik Schick nahradit Wernera, alebo prostě je ten Werner tak kľúčový, že ak by sa mu niečo stalo, alebo ak by tá forma nebola ideálna, tak Lipsko môže zabudnúť na titul. Hele, ono je hlavne dôležitý říct, že zatímco Dortmund a Bayern hrajú na jednoho útočníka, tak Lipsko hraje na dva. To znamená, to, že tam mají víc hráčů, vôbec neznamená, že mají ve finále víc hráčů na ten post, na ktorý potrebujú. Lipsko je dosť flexibilné, oni zvyknú hrať aj na jedného. No. Respektíve vedia to zmeniť. OK, hele, takhle, v momente, kdy sa to změní, OK, může tam být Páťa a ten si myslím, že takhle, určitě nenahradí Wernera, ale řekl bych, že to mají určitě líp pořešený než třeba Bayern. Ale za mě... S tou druhou volbou. No jasně, jasně. Jako určitě je za mě lepší, když Páťa jako klasický útočník nahradí Wernera, než když Müller nahradí levu. Ale za mě Lipsko je nejefektivnější se dvěma útočníkama, takže v ten moment je obrovský problém. Protože víš co, Poulsen kolik let to zdal gólu? 2, 3? Něco takového, ne? Netuším, kolik. Málo, já nevím. Můžeš pozrieť. 3 góly, já na to koukám. 3 góly, no. Jo, jo. To je prostě extra málo, že jo? To je... Jako teoreticky dalo by se to nějak... Možná by to byla šance pro Olma. Tím způsobem, že by se trochu upravil systém, hrálo by se na jednoho útočníka a nějak by se tam nacpali právě pod ní hráči jako Sabitzer, Olmo, Nkunku a tak dále. Takže teoreticky by se to možná dalo nějak vyřešit a jinak než klasickým útočníkem. Ale výhoda toho Lipska je taková, že oni tam toho útočníka mají v podobě Šika. Takže Patrik by tam jako útočník byl a potom otázka, jak by to poskládal jakoby pod ním. Ale myslím si, že stejně jako pro Bayern by to asi ve finále bylo citelný, pokud, jak už jsem říkal, nezbláznil by se Olmo. Jo, ono se klidně může stát, že ten Olmo se může zbláznit a může začít dávat goly z té zálohy, což by vlastně bylo řešení, i když by to nebyla přímá náhrada. Ale jinak si myslím, že z těchto týmů tu náhradu má nejlíp vyřešenou Dortmund, samozřejmě s přihlednutím na to, že Royce bude zdravý.
Jirko, já jsem se tě ještě nepýtal na Olma, ako ho vnímáš ty? Hele, tak zápasy Záhřebu jsem moc nesledoval, takže to úplně nevím. Jo, to beriem. To asi nikdo tady. Ale tak jako v tolika zápasech jsem ho neviděl popravdě. Viděl jsem ho snad jenom v jednom nebo ve dvou. Jako určitě do budoucna má potenciál na to se tam stát důležitým hráčem, důležitou postavou, ale teďka úplně nevím, jestli teďka nedokážu ho úplně zhodnotit. Čo je ještě zaujímavé, Flick dostal zmluvu, OK, dostal ju akože natrvalo, ale nedá mi to nepovedať. Videli sme, čo to napríklad urobilo pri Manchester United so Solskjaerom. Môže táto trvalá zmluva nejako ovplyvniť výkony Bayernu? Kuba? No, ja si myslím, že to neovlivní vôbec výkony, že porovnávať tu ty dva to akoby moc nejde. On Solskjaer a Flick, jakoby on sice dělal teda hodně asistenta, ale zkušenostma si myslím, že jsou úplně, jakoby, co se týče trénování, úplně někde jinde. A já si dokonce myslím, že tohle jeho smlouva na, když to řeknu, na, že když to prodloužili, že to prostě bude ještě větší síla teďko, jakoby v Bayernu, že on má nějakou jistotu, že tam nejsou žádné pochybnosti, dostane třeba volnou ruku, co se týče přestupů a všeho, a že to prostě bude ještě lepší, si myslím já. Práve že my to často riešime, že proste príde nový manažer, tým hraje zrazu fakt výborne a potom klesne. Respektíve ako pri tom Solskjaerovi, proste tým hral vynikajúco, dostal zmluvu a tým sa rozsypal. Myslíš si, že sa môže niečo podobné stať aj pri Flickovi, že tá dvojmesačná pauza niečo spôsobí, možno nečakané, s čím ani rátame? Stát sa to môže určite. Viděli jsme, co se stalo u Solskjaera. Solskjaer určitě nebyl první. Tohle je klasika, co se děje, že týmu se daří, je tam dočasný manažer, ten dostane smlouvu a pak se jim přestane dařit. A nebo ve finále to ani nemusí být dočasný manažer. Ono to může být i tím stylem, že zkrátka dáte tam manažera natrvalo a on zvedne krátkodobě tu krizi a potom je otázka, jak to dokáže dlouhodobě ustát. A to je přesně ten point, který jsme řešili, když jsme nahrávali samostatný podcast o Bayernu. Je to takhle, tu odpověď prostě neznáme, zase, byl to úplně totální vaření z vody a takhle, já se spíš nechám překvapit, uvidíme, co se stane, ale ta možnost tady určitě je, zvlášť přihlednutím na to, že má sice zkušenosti, ale nemá zkušenosti jako hlavní trenér a primárně teď už ty hráči nemusí za něj, když to řeknu blbě, nemusí bojovat za jeho smlouvu. Už je tam zase nějaká jistota a víš, jak to je. Když to přirovnám k holce, ty bojuješ furt o holku, v momentě, kdy ji dostaneš, tak už se tolik nesnažíš. Okay. Jo, a ono to může znít vtipně, ale ono to je vlastně ve finále jako stejný. Ono ve fotbale to často tak funguje podobně. OK. Vojta, Favre bol jeden čas dosť kritizovaný, dokonca sa volalo po jeho odchode, aspoň čo som tak registroval na fórach. Myslíš si, že ak by neúspel v zbytku sezóny, že čaká Dortmund zmena? Tak ja som byl jeden z tých, co volali po tom odchodu, pretože mne hrozne štvalo, že on proste rok a púl nevymienil formaci. Nedařilo sa, on furt spal stejný hráče do hry, netočil kádr a pokud to tak bude pokračovat, tak prostě se mu nemůže dařit. Takže já si myslím, že buď na konci této sezóny, nebo během příští sezóny u nás skončí, pokud se něco v jeho hlavě nezmění. Jiří, ty a Favre, co si o něm myslíš? Myslíš si, že jak by fakt neuspěl v této sezóně, tak že by šel preč? No já popravdě Favremu a Dortmundu docela věřím, protože bylo období, kdy se Dortmundu nedařilo, a pak změnili formaci, že jo, kdy teďka vlastně hrajou se třema stoperama a od té doby si myslím, že to je jako určitě mnohem lepší a já jako momentálně nevidím důvod pro toho odvolávat. Podle mě jako Dortmund hraje fajn, hrajou dobrý fotbal, ale sice jako občas tam bývají problémy s defenzivou, že občas jako bývají, tak jako jak bych to řekl, jako v té defenzivě. Děravý. Děravý, třeba zápas na Leverkusenu 4-3 a tak dále, ale jako já momentálně nevidím důvod pro to, aby se měl mluvit o Favrem a jeho pozici, že by jako byla nějak nahnutá. Dominik, ako si myslíš, že to zvládne Nagelsmann? Respektive, ako si s ním spokojný celkovo, můžeš kluky nám porozprávat? Tak jsem spokojený, samozřejmě, bude to skvělé.
prostě pro ten klub to je ten pravej muž, protože prostě tenhle klub potřebuje někoho, pod kterým se ty hráči budou zároveň rozvíjet, zároveň pod ním budou chtít hrát. A jo, věřím, jen škoda nějakých těch velkých zápasů v Bundeslize, že tam máme hodně těch remíz, ale jinak jo, fakt super. Tak v Lize mistrů jste zašli daleko, postupili jste se s Tottenham, čiže to je asi fajn. Jirko, já jsem se, my jsme se dohodli, že se tě budem pýtat aj na Gladbach. Možno keby si mi ještě povedal nějakých podle teba klíčových hráčů Gladbachu, kteří můžou urobit ten rozdíl, že fakt ten Gladbach zautočí ještě na titul. Teďka tady řeknu útočný trio, Plea, Marcus Thuram a ten třetí je Mbolo. Jako ty, když jsou ve formě, tak podle mě jsou schopní sázet jako góly a jsou dost dobrý. Uh-huh. Pak třeba v záloze podle mě je stěžejní Zakaria, který je podle mě dost důležitý. Je dobrý na balón, je silný, jako jeho odstavit od balónu je docela těžký, tudíž dokáže jako v nějakých krizových situacích, nebo krizových. Když jako je na Gladbach vyvíjen větší tlak, tak jako se dá o něj opřít. A v bráně třeba já myslím, že Sommer je jako úplně skvělý brankář. Sice má občas nějaký jako výstřely, kdy něco jako pustí, co by neměl, ale za mě je to úplně skvělý golman, který dokáže pomoct jako při rozehrávce. Takže asi tady ty pět hráčů. Mhm. Jinak ještě se mi to nedá neopýtať. V Gladbachu hraje László Beneš, Slovák. Ako by si hodnotili jeho výkony? On v úvode začal vlastně hrávat v základě, ale postupom času vlastně ztratil místo a on už snad nenastoupil do 10 zápasů. No a pokud se nemýlím, tak tam přišlo snad zranění. Ale je pravda, že hrál dost stabilně a Rose ho nasazoval. Mm-hmm. A jako když jsem se díval na něj a viděl jsem ho, tak určitě hrál jako fajn a nebyl asi ani důvod ho sesazovat. Kopal standardní situace převážně, jako za mě dobrý. Mhm. OK, keďže vážne viac rozobrať nevieme, pretože všetko je to také akože teoretické a tak, máme tu ešte priestor na otázky od fanúšikov. Začneme takou otázkou, možno trošku s nadýchom politiky. Čo si myslíte o tom, že štartuje Bundesliga tento týždeň? Je to skoro alebo neskoro? Kuba? Ja si myslím, že je to úplne akorát, že tu tie veci okolo, ja mám na to svoj pohľad a myslím si, že akoby není dôvod akoby to posúvať ešte dál. Takže za mě určitě už, aby to začalo. A je to správný. Mhm. Jirko, čo ty a štart Bundesligy? Hele, já nevím, no, já jsem samozřejmě rád. A potom, jako, to už je potom složitější, no. Jako, jdeme tomu, že třeba za měsíc se rozběhnou další ligy. Jako, já jsem rád, hele. Nevím, jak to dál komentovat tady asi. Vojta, čo na to hovoríš ty? No tak je známo, že v Německu ta situace není až tak hrozná, takže já si myslím, že to je akorát, ono prostě ukáže čas, jestli to bylo dobrý nebo špatný rozhodnutí. Mm-hmm. Dominik, sledoval si aj ty nějako to rozhodnutí o tom, že se začne Bundesliga? Jsi s tím spokojný? Tak snad němečtí politici vědí, co dělají. Mm-hmm. A jo, já jsem už jenom pro to, aby se hrálo. OK. Otázka, Luky, na teba. Mm-hmm. Kto podľa teba zostúpi z Bundesligy? Kámo. Ja som ti to povedal, priprav si to. Ízo, ale Ízo se stoupí Paderborn, Brémy a Mainz. OK. To si teraz vygooglil prostě z flash score. Ne, Jirko, ako sa ty pozeráš na boj? Jednoznačne som o tom přesvědčený. Jirko, ako sa na to pozeraš ty, na ten boj o zostup? No, tak je. Asi jako Paderborn vypadá, že to nezachrání už. V podstatě tam ztrácí jako 10 bodů. No, musím říct, že jsem četl nějaký článek a tam psali, že hráči Paderbornu, myslím, že mají zaznamenaných nejvíc nutmexy, jak to se to říká, jeslí, že tam nejvíc hráčů, no. Takže v tomhle jsou prý jako dostali nebo dali? Dali. Nějak přes 30 prý. Někde jsem to četl. Bez nich byli dobrý youtubeři. Ale okay. Ne, třeba Brémy jsou 17. Ale jako těm docela věřím. Myslím si, že trenéry jako Kohfeldt je kvalitní. A jako já myslím, že jsou schopni s tím něco udělat. Takže za mě přímo by mohl Paderborn s Düsseldorfem třeba.
a uvidíme. S tím nesouhlasím. Kubo, sleduješ boj o záchranu, alebo ty jako fanoušik Bayernu prostě se zaměřuješ na té prvé pozice? Ne, tak určitě sleduju i to, co se děje dole. Já si taky myslím, že jako určitě Paderborn spadne. Bremy si myslím, že ne, myslím si, že to zachrání. A potom je tam Düsseldorf a bůh ví, jak to třeba bude s Hertou, jo, kde si myslím, že můžou být nějaký problémy, ať už to, jak to bylo s tím Klinsmannem. Takže úplně ovzduší tam nebude úplně čistý, takže aby se do toho nezamotala ještě Herta. To... No, tu Hertu si jakože vypíchol fakt super, ten Klinsmann prostě to... To vychytal. Vojta, ty sleduješ aj boj o záchranu, čo si myslíš, to zostupí? Tak já mimo Bundesligu se snažím sledovat celkem všechny ligy a jako všechny ty top ligy a boj o záchranu Bundeslize samozřejmě sleduju docela dost. A Paderborn, tam si myslím, že tam už je víceméně nulová šance na to, aby se udržel. Pro mě osobně by bylo dobré, kdyby Brémy spadly, protože máme zájem o Rašicu a tam by ta cenovka potom šla dolů. Ale zase z hlediska té Bundesligy by to byla škoda, protože to je tradiční a sympatický klub. No a potom asi Düsseldorf bych typoval na spadnutí, no. Dominik, pověš ještě nějaké jiné jméno, alebo ostatně při této trojici? No taky bych si přál, aby spadly ty Brémy, protože jako pokud někomu spadne cena z 40 milionů eur na nějakých 17, tak to je jako dobrá sleva. Rozpráváš o někom konkrétnom? O Rašicovi. Okej, a ďalej? No a ta Paderborn, ten je asi jasnej. A potom uvidíme tu Hertu. Ďalšia otázka. Najlepší hráč Bundesligy momentálne, Práža. Nejlepší nebo nejdůležitější pro ten tým? OK, tak prvý bude najlepší a potom ještě najdůležitější, doplním ti otázku. OK. Hele, najlepší. Já to řeknu takhle, možná ten hráč není nejlepší, ale já osobně cením nejvíc Kimmicha. Protože já prostě miluji střední záložníky a Kimmich je extrémně inteligentní fotbalista, extrémně silný na míči, to, že dokáže zahrát na beku, nebo on je vlastně bek, ale... Takhle spíš, že začal na beku a teďka hraje uprostřed zálohy, kde je podle mě jako jeden, když nebudu počítat Kanteho, tak je to za mě nejlepší defenzivní záložník na světě. A za mě teda Kimmich, protože já miluji takovýhle hráče, který nehrajou fotbal tak, jak jim to někdo řekne, ale reálně nad tou hrou přemýšlej a na Kimmichovi to je hrozně moc vidět. Takže on, ale v momentě, kdybych měl říct nejdůležitějšího, tak určitě Leva. Způsob prostě, jak on drtí Bundesligu už několik let, to je prostě nedosažitelný. Ako já bychom ten status vymenil, já bychom dal nejlepšího Lewandowského a nejdůležitějšího možno Kimmicha. Okay. Protože Leva je za mě, co se týká nějakého celkového overallu, prostě někde úplně jinde. Jiži, ty, nejlepší hráč Bundesligy a klidně i nejdůležitější, ještě přidáme rubriku. Já tady navážu asi na Prážu. A vyzvihnu dalšího záložníka Bayernu, a to Thiago. Podle mě je to prostě genius. Yes. Takže asi, nevím, je to prostě genius, nevím, co k tomu tady říct dál. Čiže Thiago by byl nejlepší? Hele, já k tomu, já k tomu jenom dodám, my když jsme, nebo to jsem vlastně možná nebyl s tobou, ale když jsem byl na Bayernu, tak... hráli tuším s Augsburgem, ale hráč, na kterého jsem se nejvíc těšil, byl Thiago. On, když se po každý dotkl míče, tak to byl, no prostě bylo vidět, že ten týpek je jinde. A takže po Kimmichovi za mě právě to je jako typologicky jakoby ne úplně stejný hráč, ale přesně takovýhle hráče jakoby mám mega rád, no. Takže toho Thiago bych taky doplnil hned po Kimmichovi. Já keď jsem byl na Bayerně, tak tiež prostě Thiago byl ten hráč, na kterého se nejvíc těšíš. To prostě musí tam být. Jiří, ještě ten nejdůležitější, už když to Práža, tak začal s tím. Nejdůležitější. Tak můžeme brát, že nejdůležitější třeba Werner pro Lipsko a tak dále. Nevím, já bych dal Thiagovi oba dva tituly. Dobré, Kuba, nejlepší a nejdůležitější hráč v Bundeslige celkovo? No jak, tak já tady nebudu vůbec originální, ale jak říkají kluci, no já si myslím, že je určitě Thiago. Protože jakoby první kontakt a jeho hra tělem si troufnu říct, že je nejenom v Bundeslize, ale jedna z top 3 na světě. Takže na něj, když jde balon, tak on už je myšlenkou o dvě myšlenky dopředu než ostatní. A určitě Leva, no. Leva Werner, tu ty mají svoji důležitost. Takže takhle za mě.
OK, beriem. Vojta, najlepší hráč a najdôležitejší? Tak ja sa budu snažiť byť trošku originální. Co bych to byl za fanouška, kdyby to řekl, že nejlepší je Sancho. Tyjo, jako má celkově, když to sečteme, má nejvíc bodů v Bundeslize. Balon mu sebrat je takřka nadlidský úkol. A nejdůležitější, tak to je za mě asi Filip Max pro Augsburg, protože bez něj by Augsburg byl podle mě na sestupových příčkách. Pekně si to povedal. Hezu. Dominik, ty, nejlepší a nejdůležitější hráč? Nejlepší určitě Leva a nejdůležitější taky bych dal Kimicha nebo Tiaga. Jsem myslel, že pověš Wernera popravdě. Na, jako nejdůležitějšího? Myslím si, že Tiago a Kimich mají pro ten Bayern jako o trochu ještě větší význam. Jasné, já s tím souhlasím. A teraz ještě máme otázku o jednom klube, s tím, že odpovídají všetci. Začínáme, ako je tam spomenutý aj Dortmund, ale je to skôr o Bayerne. Sancho do Bayernu, áno alebo nie? Luky? Z pohledu Bayernu nebo z pohledu Sancha? Nebo z mýho pohledu? To z Bayernu. Z pohledu Bayernu? Tak to není otázka, no. Samozřejmě to je jakože. Tam... A z pohledu Sancha? Už keď si to začal. Ne, z pohledu Sancha za mě bych tam nešel. Sancho je Angličan, může jít úplně kamkoliv. A tím ne, že bych chtěl jako schazovat Bayern, ale upřímně bych šel hrát radši do Premier League. A Sancho si může vybírat úplně z naprosto jakýhokoliv klubu na světě. Takže z pohledu Sancha určitě ne, z pohledu Bayernu jednoznačně jako tam není moc jako o čem, no. Jirko? Víceméně souhlasím s Prážou. Jako kdyby měl Bayern tady Sancha, tak asi si nebudou stěžovat a myslím, že ho tam nějak dokážou zakomponovat. A jo, to asi by jo, to asi jo. Asi by to zvládli. No a pro toho Sancha, já nevím, no, asi bych ho taky viděl radši někde jinde než Bayernu. Kubo, asi ľahká otázka, Sancho do Bayernu, áno alebo nie? Ľahká otázka, neviem, jako mne by sa tam jako upřímne moc nehodil. Protože když to tak řeknu, tak Bayern hraje třeba 80-90% zápasů prostě doplní obrany a mne přijde, že Sancho má prostě svoje největší přednosti jakoby do otevřený obrany, jde mu prostě na breaky, no, s tím jejich rychlým přechodem. Takže myslím si, že na brej je takovej víc doplní obrany a radši určitě Saného než Sancha, za mě. OK, ako sa na to pozerajú fanúšikovia Dortmundu? Sancho do Bayernu, áno alebo nie? No tak z pohľadu Bayernu, tak to je jasné. Kto by Sancha v súčasnej chvíli nechtiel? Proste 20 let. Kuba. Ja neříkám, Kuba. Že nechtiel, ale kdybych si měl vybrat mezi nejakýma třeba dvouma, třema, tak bych si vybral možná inak. Yes, chápu, to jenom jsem potřeboval, tak to víc. Jak zmínil Kuba toho Saného, tak ten prostě, já nevím, jestli hrál ještě loni, ale vím, že minimálně půl roku nehrál, což je prostě obrovský risk. A Sancho už víceméně dva roky v kuse potvrzuje, že je jako top talent, který bude mít jednou třeba i nějaký zlatý míč, pokud se poštěstí. No a z pohledu Sancha bych tam asi nechodil, jak jste říkali, prostě ta Premier League je asi jakože takový Liverpool, prostě Manchester City možná. Když tam odejde ten Sané, je pro něho asi jako lepší. No a z pohledu vedení Dortmundu bych s ním podepsal doživotní kontrakt a to cením, to by jsem urobila já. Dominik, ty? Tak jakýkoliv klub, co si může dovolit Sancha a nehoří mu jiný pozice, tak ať to udělá. A jo, jako... Z pohledu Sancha, tak do Bayernu, to si myslím, že by to byl špatný krok. Jo, špatný, že má lepší možnosti. A hlavně, jenom já k tomu ještě doplním, že Sancha teďka milují v Dortmundu. Oni ho tam prostě milují. V momentě, kdy půjde do Bayernu, tak ho budou všichni v Dortmundu nenávidět. Ale v momentě, kdy půjde do Anglie, tak budou všichni v Dortmundu furt milovat, ale on bude moct hrát ve větším klubu a bojovat o vítězství v Lize mistrů. A pozri na Levu, pozri na Getseho a mají to v prdeli. No, myslím si, že Getse úplně spokojený není. Ale kdo může říct, že rozhodl mistrovství světa, že jo? To je pravda. OK, ještě tam je dvě otázky. Ako vidíte budoucnost Patrika Šika? Ostane hráčom Lipska? Luky, můžeš ty prvý?
dávalo by mi to smysl z obou dvou stran, jak ze strany Lipska, tak ze strany Páti. Ta cena není tak velká, samozřejmě Páťové výkony by mohly být lepší, ale on měl hlavně špatný začátek. Já si myslím, že teďka už více do toho dostal, i co jsem, když jsem Lipsko viděl, tak mě se Páťa většinou herně líbil. Na čem by měl podle mě zapracovat, tak je spíš proměňování šancí. On občas je fakt jako schopný zahodit jako obrovský šance, ale technicky je na tom skvěle a já v něm vidím velký potenciál, zároveň s přihlednutím i na to, že v tom Římě tolik nehrál a když už hrál, tak hrál na křídle, což nebyla jeho pozice, měl nízký sebevědomí a teďka konečně přišel do týmu, kde hrajou stylem, jakým on potřebuje, tak já jsem 100% za to, aby ho podepsali, protože za tu cenu podle mě velice, velice těžko seženou lepšího útočníka. Jirko, jako to vidíš ty s Ošikom? Ostane hráčem Lipska? Respektive využil by si tu opciu? Já bych ji využil určitě. Podle mě, neříkám, že je stěžení, ale pro Lipsko je teďka hodně důležitý. Výkony jako mohly být určitě ještě lepší, ale myslím si, že podával jako fajn výkony. A já skvěle doplňuje Wernera, přičemž jako Werner je rychlostnější hráč. A ten Šik dostává často jako ty balony třeba zády k bráně a tak. A dokáže mu to sklepnout. Mm-hmm. Vojta, přijal by si Šika v Lipsku u priamého konkurenta? Tak on jako před rokem, nebo na začátku té sezóny jsem viděl, že se zajímáme o Šika i my, což ve mně vyvolalo velice pozitivní emoce. Doufal jsem, že ho koupíme, bohužel se tak nestalo, ale zase na druhou stranu je pravda, že v Lipsku se mu daří, takže já bych byl rád, kdyby do toho Lipska šel, protože z pohledu fanouška českého nároďáku prostě chci, aby ten kluk měl dobrou kariéru, aby ten český nároďák někam daleko dotáhl a pokud má někde minimálně začít, tak určitě v Lipsku. Mm-hmm, to si pěkně povedal. Dominik, ty jsi priamo fanoušek Lipska. Teba sa to týka možno najviac pomedzi nás všetkých. Chcel by si Páťu aj v ďalšej sezóne v Lipsku s tým, že by uplatnili vlastne tú opciu? 100% nie. Teďkon Pavel Paskal se vyjadřoval, Šikův agent, že tam sú intenzívne vyjednávání a že sa samozrejme jedná o snížení tý obce, pretože tá cena byla stanovená v létě a teďkon, jak sa kvůli té pauze se prostě změnila finanční situace hodně klubů, tak se mění i ta cena, tak jako určitě bych ho bral, jen na ten Dortmund bych reagoval, že podle mě, kdyby Šik šel k vám, tak by k nám šel Haaland. To zajímá mě. Určitě by to dávalo smysl, protože v momentě, kdy už by byl Páťa v Dortmundu, tak by tam Haaland nešel. A keďže vieme tie vzťahy proste Salzburg-Lipsko, to by bolo podľa mňa dosť reálne. Yep. OK, posledná otázka, len krátky tip. Sobotnejším trhákom je zápas Dortmund-Schalke. Ako podľa vás dopadne? Stačí výsledok. Luky? 2-1 Dortmund. Jirko? Za mňa kvôli absenci Vycláča na remíza. 1-1 třeba. OK, Kuba? 3-3. Vojta? 3-2 Dortmund. OK. Dominik, ty? 3-1 Dortmund. OK, ja tam tip 1-0 pre Dortmund. Takže chlapci, na dnes asi všetko. Ja vám všetkým ďakujem. Kľudne vás aj vymenujem. Luky, Jiži, Kuba, Vojta, Dominik. Za to, že ste tu prišli. Bol to fajn pokec. Sice taký trošku o tom, čo možno ešte nevieme predpovedať, ale... Kto vie, možno sme sa trafili, možno nie. Čiže tak, Luky, dávam ti slovo. Jo, hele, ja vám taky všem děkuju, proběhlo to dost v pohodě. Myslel jsem si, že budou větší problémy, protože nás je tady reálně na Discordu kolik, 7? 6? No to je jedno. 6 aktivních. Jo, 6 aktivních, takhle. A jeden host. Jeden host z Bayernu. Hele, já jsem jako určitě spokojený, je to takový hodně, hodně netradiční pravděpodobně. Podobný podcast určitě ještě uděláme, ale třeba jako zhodnocení na konci sezóny. A já si myslím, že je to také zajímavý a určitě s většinou z vás, pokud ne, jako z velký pravděpodobnosti možná se všema, se uvidíme na těch konkrétních streamech po konkrétních zápasech.
protože pro lidi, co to ještě neví, tak chcem dělat pozápasový streamy. To znamená, když teďka bude hrát Dortmund Schalke, tak potom zrovna ne, protože to nejsem doma, ale... Ale v dalším kole. Ale hned, nevím jestli další kolo, ale někdy v blízké době hraje Dortmund Bayern, takže potom chcem udělat... Třetí kolo to je, 26.5. No. A ještě, hele, ještě se domluvíme, jestli to bude přímo stream, anebo jestli to dáme jako podcast o den později, to záleží, jak vyřešíme technický věci, ale určitě tyhle pozápasové podcasty chcem dělat, takže s většinou z kluků se tady ještě uslyšíte. Jo. Takže tak. Takže děkuju všem a mějte se přesně tak, jak chcete. Ahoj. Čauko.